Magazín Mary Meals, to je zpravodajství stejnojmenné organizace, která se snaží nasytit a přitom poskytnout vzdělání všem dětem v nejchudších zemích světa. Nenechte si jej ujít v nedělní večeru. Čekají vás mnohé reportáže, ale i rozhovor se zakladatelem organizace Magnusem McFarlem, který v květnu tohoto roku navštívil Českou republiku. Na Noé v premiéře, 5 minut po 20. hodině.